vylečil, když byla ještě děcko. Ale povídačky. Kdo? A pak vy. Šlamstá. Já? Ne. No jo, holky. Vážně, viděla jsem ho v lese. Ale povídačky. Kdo? Apaty. Tak kdo? Krnovský a Hasver. Aha. Vsadil se pod čertovou kazatelnou. Vypadá jako Steven. Lutá kůže, žádné maso. Tak je ošklivý. Před jistým léčem nechám sám vyvědět. Aha, své! Ale povídačky. Opravdu. To se jednou. Žoldnéři Marka Bety Braniborského na rozkaz vydali znesvětit kostel Panny Marie, co stráží na tvůr. Příliš nedaří. Až, jaká škoda lazebníčku. Ale
Nic víc? Nic víc. No, nechtělo se mi. Něco na to nedá. Něco bylo špatně. Ale pravidla byly pravidla a tak se lazebník ponořil do sudu. Hej, sud! Nic víc? Bohý lazebíčku, jiné si léčil, jen sám jich pořád vyklíval. Zvládám se to. Tak dej úkol.
se stmívá. Dojdi ve tmě do lesa ke Cvilinskému dívce. Rostou tam jeřabiny, moje bába je tam chodí sbírat. A s jednou větvičkou se vrát zpátky. Troufneš si? Tak sledujte. A jako správná žena činu se čelkou napila pí. Thank you.
adresu a jak jsi říkala, že se to jmenuješ? Unza. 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 Přesně. Unza. To je moje jméno. A já jsem tě sem holčičko přišel zabít, víš? Je aktuální. Je tady.